Tady už mám připravený všechno, co budu potřebovat k rituálu. Svíčka se vždycky zapaluje s tím záměrem, co chceme vlastně vypustit, propustit, odpustit. Mám tady misku s vodou, to je tady element vody. Svíčka je jasná, to je element ohně. A zástupce elementu země, tak to vidíte, že tady mám kamínky. Já jich mám tady takhle víc. Tady mám kamínky, všude mám kamínky. Tady je velký kamínek a teď já poslední dobou jedu v achátech. Takže já mám tady acháty a samozřejmě nemůžu chybět křišťály a růžení. Tady mám vlastně takhle napsáno, co já odevzdávám při tomto úpadku. A ještě jsem zapomněla tady na element ohně a to je zvonkohra koši. No a jak můžete postupovat teď při rituálu? Důležité je, abyste se naladili sami na sebe a přemýšleli o tom, že opravdu to chcete všechno odevzdat. A propustit to s plným vědomím, svědomím, že se toho chcete opravdu zbavit. Ještě vám nahraju jedno video, kde vlastně uvidíte ten závěr.